Naším dalším hostem je Hana Dostálová a Bohouš. Paní Hana Dostálová přišla s Bohoušem. Bohoušek má nějak zvrácenou hlavu, ale vypadá to, že je tady z toho úplně jako odvrácenou. On má hlavu ve hvězdách spíš. Hlavu ve hvězdách a to je proto, že Bohoušek je lenochod, že jo? Bohoušek je lenochod dvouprstý, je to vlastně tříletý sameček, takže se vám takhle může krásně představit. Pozor, on má ale takovýhle věšáčky na konci, koukám. On má věšáčky určitě, protože vlastně je celý život zavěšený na větvích, takže musí mít on věšáčky. Normálně vlastně žije na větvi celý život, zavěšený. Na větvi. A on je noční zvíře, že jo? Je to noční zvíře, takže jelikož u nás bydlí, spí na gauči, tak ožívá většinou teda kolem té půlnoci a je akční. Gabrielo, to by byl partner. Ožívá kolem půlnoci a spát chodí kolem páté hodiny, když já vlastně stávám do práce. No, čili on je jako z showbiznisu vlastně. Určitě. Ale jak byste k němu přišla? No, on se narodil v Olomoucké zoologické zahradě na Svatém Kopečku. Mohla bys to nějak, on furt takhle jako na ní vidět. To vypadá, když máte nějakou hračku, že jo? Tak on je to, taková plišová hračička. Ne, že bychom ho trošku, Bohoušku, nebo mám ho podržet já, ne, ale aby mě neprocvaknul těma věšákama. Ne, on je zvyklý právě takhle se pořád vlastně na mě zavěsit, tak. A on na vás celý, no tak, ale on ve dne spí, jste říkala, či celou noc na vás takhle visí? Ne. Teď momentálně už teda se mnou nechodí do práce, ale když byl menší, tak vlastně se mnou chodil i do práce. On na vás takhle pořád visel? On na mě visel, když jsem třeba jela do práce autobusem, což bylo teda dost legrační, protože já jsem ho měla, on byl malinký a já jsem ho měla pod mikinou, že? Takže když jsme jeli ráno v 6 hodin autobusem, tak to bylo něco úžasného sledovat vlastně cestující, protože on, jak je zvědavej, tak vlastně z té mikiny vylezla jedna packa, takováhle. Aha. Potom vylezla druhá packa a pak se objevil vlastně ten jeho obličej. A tím, že jsi to měla, pak teprve se objevil. Pak se objevil obličej, no a lidi vytřeštili oči a nevěděli, co to je. Že? Tak měli takový pozdvižení ráno. No ale on teda teďko zase usnul. Ne, má otevřené oči. Jo. No ale vy pracujete v zoologické zahradě, že jo? A vy jste si ho jako vzala domů teda na vypěstování? Ne, ona matka se o něho odmítla starat. Matka, takže možná protože je furt takhle zavěšený. Tak on by normálně ležel na břiše, že? Takže normálně. Normálně, no. A on celý život takhle prožije zavěšený? Celý život lenochod prožije zavěšený na větvích. Jenom pokud třeba jde na záchod, tak sleze ze stromu dolů, tam udělá to. A že se takhle vláčí jako. A zase vleze nahoru. A proč to, když je na větvi, proč to neudělá? Protože je slušně vychovaný. Co kdyby tam někdo stál pod stromem? Jo, že by tam někdo stál, na to myslí lenochod. No určitě. Aha. Můžete nám ho ukázat trošku, on se jak zavěsil, že ho na ní vidět vůbec. On ty kyčle má vlastně uspůsobené tak, že opravdu on se nedokáže postavit na nohy. Jo, on to má jenom jako dekoračku vyložené. To ne, on dokáže udělat roznožku, ale rozhodně se nepostaví. Jo, on to má, aby přistál jako. No třeba. Teď se na mě nazdá, Bohouši. Kdo to je, prosím tě. No Bohouši, a on je jinak přátelský jako? Určitě je přátelský, protože chodí na různé akce u nás a vlastně v podstatě u nás na Olomoucku ho zná skoro každý. No na Olomoucku jo, ale jestli jako, když ho také někde přinesete nebo někomu dáte na chvíli, tak jestli mu nehrozí nebezpečí. Ne. Tak já bych si mohl půjčit Bohouši? Já vám ho potom klidně půjčím, no. Jako vy to budete dělat nějak speciální? No já ho musím nějak speciálně přendat. No tak mě ho přendejte, Bohouška. To bychom si museli stoupnout. To si stoupneme. To. Tak jo. Já jsem na sobě ještě lenochoda neměl, ale. Tak pojďte. Pojď, Bohuši. Tak. Nazdár. Tak. Nazdár. Ježišmarja. On teda hodně rád češe, jo? Co? Že rád češe vlasy.
Ne, on, ale on mě fouká do ucha. To on olizuje, to je v pohodě. Ježiš. Bohušu. Ty Bohuši, hele, ten vožil na mě nějak. Ano, asi se mu líbíte. Se nažrala, usíná zase. Co mám teď dělat? Já si ho nemu. Pojď. On se úplně rozsypal teď. Ježko, vize. Dobrý. Ale... Tak. Je. Ale... Tak, dobrý. On mě tam foukal vzduch do ucha. On vlastně má výborný čenich, a teda čich, a pokud chce, tak on vlastně on podle čichu vás pozná. Načichala vám dle lupe. Skoro odpadl, ano. Skoro odpadl. No, jak ho krmíte? Co on dostává? No, teď momentálně už teda dostává ovoce, zeleninu a žere sám. Když byl malinký, tak jsme ho vlastně museli krmit inzulinovou stříkačkou a aha, to bylo speciální mlíko. Ale on žere sám jako normálně tlamou? No, už žere sám tlamou, no. A ovoce, zeleninu tomu kupujete teda tu, co je tady, nebo musí mít něco? No, v podstatě v obchodě máte cokoliv už. Jo. No, teďko momentálně, jo. A jak dlouho budete mít takový lenochoda doma? No, oni dospívají kolem 3., 4. roku, takže už na něho na kopečku, na svatém kopečku čekají dvě samičky, tak doufám, že se pochlapí a že by mohl i něco. No je to lenochod. No. Ale pudy jsou pudy. A liší se nějak samec a samička? Jako v podstatě lenochody? Na první pohled ne. Ne, myslím v chování. Prosím? To většinou se liší, no. Já vím, že se liší, myslím v chování, víte, pane Tavičko? Ne. No. Neliší se. Neliší se, slyšel jste dobře? Neliší. Jste chytrý jak Brusel. Ale... Čili v chování se, dá se říct doslova, neliší. Neliší se. A kdybych ho chtěl sehnat já nějak lenochoda domů, jde to vůbec? No, když si koupíte lenochoda, on není v žádných záchranných programech, takže klidně. On není v záchraně, čili já můžu normálně jít do té prodejny a oni mě dovezou lenochoda? No, oni teďka už existují obchodníci, kteří vlastně dováží o zvířata a není problém. No, že dováží ho a jestli mi dovezou lenochoda. I lenochoda, když si ho budete přát. Jo, a můžu říct 5 let starýho lenochoda? No, to by už, nebylo dobrý, ne? To už, no, tak on hlavně by byl agresivní. On by byl agresivní? Ano, pokud chcete lenochoda, takového musíte si vzít jako mládě. A co by mě jako dělal ten? On má dost velké zuby, když se podíváte, tak opravdu... No to jsem rád, že je vidím teď. proč jste mi to neřekla před? Protože byste si ho nevzal. No nevzal, to je veselé. Jenom náhodou nemám prokousnutý hrdlo, ale má takovýhle tesáky. A on prej čuchá, myslel, že má úplně prázdnou trošku. On ale patří mezi chudozube, ale má 20 až 20. No chudozubí, ty dva stačí, co mám? Já taky patřím mezi chudozubí. No, tak... mi, on má háčky a ještě tady tohle, ano. Čili on může být docela pěkně nebezpečný. On může být nebezpečný. Právě, že lenochodí, kteří vlastně nejsou takhle v ochočení, tak můžou být nebezpeční určitě. No ne, ale jako ten útok, kdyby vedl, tak ho povede jak? No, když bude zavěšený na větvích, tak... No doma, dejme tomu, v bytě nejsou větve, nebo minimálně. Tak co by mě hrozilo? Zatím ho ještě nemáte. No a co by mě hrozilo? No, mohl by vás kousnout nebo drápnout. Nebo drápnout. A to přední on je schopný hejbat. Určitě. To není jako ozdoba. Jako to. Ne, to nejsou ozdoby. Víte o nějakých dalších lenochodech v Česku ještě? Určitě. Máte sdružení lenochodů pražských nebo českých? Zoologické zahrady hodně chovají teď už v poslední dobou. Jo, ne, ale jestli jsou pěstitelé soukromí taky. O soukromím nevím. Ne? Ne. To jste vy jediná, jo? To není moje, pozor. No, on je vlastně olomoucký zahrady. Ano. On u nás jenom bydlí. To je Olomoučák. Ano, to je Olomoučák pravý. A vydává on nějaký zvuky nebo něco? Syčí a bručí, když chce. Ale... No tak ať zabručí. To není na povel. Jak to, že ne? To není pes. On prostě to je zvíře z přírody. A... No a kdy bručí? Třeba když žere a je spokojený, nebo když je naštvaný, tak to seká vlastně těma drápama a syčí. Ano. Ale bručení, kdybychom mu dali něco, tak by bručil třeba? No teď momentálně ne, protože je ospalej. Ježišmarja, on je do půlnoci teda, jo? Ještě není půlnoc. No, ale on do půlnoci? Ano. A o půlnoci opravdu jako prokoukne? Ano, ožije a prostě ty 4-5 hodin on
má půl obyváku zabranýho pro sebe a tam prostě leze po zemi, po křeslech, po nábytku. A vy jste šťastná. Hana Dostálová a Bohouš. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na Skanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, anebo na YouTube. A pokud se budete dívat, bude to hodně příjemné.